Jmenuji se Anna Kobelová a studuju School of Education na Prague City University. Rozhodla jsem se studovat učitelství angličtiny, protože mi to dává smysl. Myslím si, že angličtina spojuje nejenom lidi v Evropě, ale po celém světě. A zároveň to člověku neskutečným způsobem rozšiřuje obzory, ať už chce se zajímat o kulturu, historii, vědu. Angličtina otvírá dveře do všech témat napříč hodně koulí, takže bych hrozně ráda nabídla dalším lidem tuto možnost se vlastně vydat do světa, i když třeba neumí jiný jazyk než ten, co jim vlastně. Protože je to škola, která má individuální přístup, na rozdíl od jiných, které slibují individuální přístup, ale většinou nabírají hodně lidí a v tom davu se tam potom ten individuální přístup přesně trochu ztrácí. VCU je jiná v tom, že opravdu ta škola není tak velká, není to taková davová smršť a je tady vážně prostor pro každého toho studenta a ten učitelský sbor je opravdu neskutečně ochotný a cítím se tady velmi příjemně. Rozhodně ty učitelé. Je to hrozně fajn kolektiv. Jsou to lidé jak mladší učitelé, tak starší učitelé, mají co nabídnout a hlavně ta obrovská ochota. Když člověk něčemu nerozumí, nebo i když potřebuje víc práce, není vůbec problém. A zároveň vedení školy je hrozně, hrozně fajn. Není vlastně nic, o čem by se člověk nemohl s tím vedením pobavit, nebo není jako šance, že by potřeboval pomoc. A tu pomoc by nedostal. Zatím jsme zúčastnila jednoho kurzu, to bylo Prague City Architecture. Ten kurz byl opravdu velmi zajímavý, já mám velmi ráda architekturu. A kromě toho kurzu jako takového, k tomu byly ještě architektonické procházky po Praze, které právě iniciovala ten vedoucí kurzu. A to mě vážně hodně bavili, protože jsem z Prahy, tak jsem se vlastně o Praze dozvěděla věci, které jsem do té doby nevěděla. A přišlo mi hrozně fajn, že člověk, který není původně z Čech, byl to vlastně Brit, ten vedoucí kurzu, tak toho věděl o české a pražské architektuře tolik a tak hrozně hezky o tom povídal, že byla to velmi příjemná zkušenost. Vzhledem k tomu, že jsem ze School of Education a ta třída je poměrně malá, jsme takový trošku jako uzavřený kolektiv a jsme vlastně všichni Češi, tak se přiznám, že nevím úplně, jak ten studentský život probíhá na ostatních oborech. A já osobně taky moc s těmi ostatními obory jsem v kontaktu, ale vždycky, když na chodbě vidím skupinky lidí, jdu spolu na oběd, nebo schází po škole, nebo i v rámci těch zvládových klubů, tak si myslím, že studentský život tady probíhá tak, jak má. Jak už jsem naznačila, tak moc ne, ale není to proto, že by pro to nebyl prostor, nebo že bych nechtěla, spíš si na to neudělám ten čas. Jinak vlastně v tom začátku úplně prvního semestru, tam byly nějaké uvítací akce, takže když jsem byla, to byly velmi, velmi příjemné. A ještě byla v říjnu uvítací party na střeše a obchodní hrnu Maj, a to byla velmi, velmi příjemná akce. Takže takhle povrchově jsem se účastnila a z toho, co jsem viděla, tak to bylo velmi, velmi fajn. Pokud všechno dobře půjde a dokončím svoje bakalářské studium, tak bych buď chtěla pokračovat v magisterském studiu na jiné škole a neposledně vrhnout do práce buď jako lektorka na jazykové škole, anebo bych dělala sama na sebe jako podnikatelka. Ještě jsem uvažovala o vedlejšáku v podobě průvodkyně po Praze, protože, jak už jsem říkala, miluju Prahu a hrozně ráda tohletou láskou bych nakazala i další cizince, protože Praha mi vážně přijde jako takový skvost v Evropě, takže bych ráda skloubila tu znalost angličtiny a to je jako prvníček pro historie a umění a tak.